Poslední červnovou sobotu přilákal do Rapotic 18 mužstev Gambrinus Cup 2011. Mužstva byla rozdělena do 3 šestičlenných skupin. Každé mužstvo tedy odehrálo ve skupině 5 zápasů po 13 minutách a první 2 celky z každé skupiny a další 2 ze třetích pozic postoupili do čtvrtfinále. Ze skupiny A postoupili Orchestrion a Chunda tým, z nejvyrovnanější skupiny B postoupili Vangl, Real Madrid a Adidas Mania. V této skupině se hrálo o první až 5. místo do posledního kola a až závěrečné duely vystavili stopku Royal Gigolos a Kněžicím. V C se postupová trojka vytvořila dříve a vedle Bubu týmu postoupila Gloria a také tým 23, který nestratil v základních skupinách ani bod. Domácí tým Realu Madrid, který vedl opět kapitán Petr Matoušek, chtěl v letošním ročníku uzmout konečně vítězství a zastavit dvouleté králování Mělčan, kteří se na turnaji představili pod zcela novým názvem týmem Glorie. Nakonec se Petru Matouškovi podařilo se svým týmem alespoň postoupit ze skupiny, i když to bylo hodně těsné. Tak měli jsme pomalejší rozjezd, po 2 zápasech 1 bod a už jsme všechno museli vyhrát. 2krát jsme to zvládli, nebo 3krát jsme to zvládli o gól, takže já jsem spokojený, kluci prokázali, že ta zkušenost tam je a že se postupně rozjíždíme. Doufám, že se dneska nezastavíme v tom čtvrtfinále. Nejvyrovnanější duely se hrály v rámci čtvrtfinále tradičního turnaje Real Madrid s Chundou, kde hosté z Chunda týmu měli velkou šanci na vsítění první branky zápasu krátce před koncem celého utkání, ale skvěle se vyznamenal, jak později uvidíte. Petr Matoušek v brance založil protiútok a nakonec v posledních 2 minutách nakonec David Slaný rozhodl o výhře domácího týmu v poměru 1-0. V dalším čtvrtfinálovém utkání nastoupil Bubu tým proti Vangl týmu. Vangláci šli sice do vedení, Bubu si nenechalo nic líbit a nejenže dokázalo rychle vyrovnat s nádherné branky rovnou s rozehrání ze středového kruhu, ale dokonce v zápětí po minutě ještě dokázalo výsledek otočit a nakonec dokázalo postoupit sice až po pokutových kopech v poměru 3-2. Kdy Bubu tým proměnil penaltu Petrem Čermákem, hostující golman naopak sedmičku neproměnil a tím pádem, když Bubu střelilo rozhodující branku, mohlo se radovat i z postupu do semifinále. Semifinálové duely v rámci 8. ročníku turnaje už se nesly trochu ve světle únavy, což bylo znát zejména na Realu Madrid, který vidíte právě teď v zelených dresech proti Glorii, loňskému vítězi turnaje z Mělčan. Domácí totiž po první inkasované brance zcela odpadli a ani golman domácího týmu Petr Matoušek si rozhodně tenhle zápas nemůže dát za rámeček. Každopádně domácí Glorie vyloupila Real Madrid v poměru 5-0 a zaslouženě postoupila do finále. V druhém duelu se Bubáci proti Adidas Manii prosadili silným útokem a skvělým ješinou v brance nakonec zvítězili nad Adidas Manii v poměru 3-1 a postoupili překvapivě do finále, kde vyzvali horkého favorita celého turnaje Glory. Samotný finálový boj, jak už jsme říkali, mezi Bubu a Glorií přineslo napětí až do samého závěru, i když domácí vedli rychle do 9. minuty už 3-0. Gloria, která dokázala v předchozích 2 ročnících pod jménem Mělčany 2 ročníky vyhrát, nakonec na vyrovnání nedosáhla, i když minutu před koncem snížila na 3-2, už to pro ní nic neznamenalo a nakonec tedy po konečném hvizdu vypukla radost v domácím celku a na Glorii tak zbylo až 2. místo. Pro úplnost také dodejme, že v souboji o 3. místo Adidas Mania porazila na pokutové kopy v poměru 4-3 Real Madrid a tak na domácí mančav, který si brousil zuby na vítězství, nakonec zbyla hodně neoblíbená bramborová pozice. Je to super pocit, ako
Já musím poděkovat klukům hlavně, co se mnou hráli. A to finále přece jenom měli jste náskok 3-0 a nakonec jste z toho udělali drama úplně zbytečně, tak nebáli jste se o vítězství? Tak určitě jsme se báli o vítězství, když místo 15 se pak hraje 16 minut, tak... ale udrželi jsme to, to je důležité. Co rozhodlo o celkovém vítězství? Já myslím, že to, že jsme hráli ze zadu a že nám vycházely breaky. Určitě ve finále soupeř byl lepší fotbalově o něco.